Takže to skúsime. Cowboy. Left. Výborne, tak buď to trefil, nebo viedel, kde je vlevo. Čiže na mne nevidel. Užel. Už je tma. Môžu približiť. Pomalu, pomalu. Pomalu. Ovce sú trochu divoký. Left, výborne. Stúj, lehni. Cowboy, lehni. Nechce, pretože vidí, že má inde, než by je chtěl mít. Lehni. Výborne. Right. Tak. Left. Tak, teď je nažené na mě. Left. Left. Ovce jsou... Ne. Běž dál. Stůj. Right. Right. To jsou dneska divoký. Right. Běž dál, cowboy. Pomalu. Pomalu. Left. Left. Pomalu, pomalu, běž dál, čekej. Left. Výborně. Tomu nebudu nic říkat, on nepožene pořád na mě, ale toto je špatně. Cowboy, běž dál. Right. Ne, right. Ty vole. Pes už dávno leží a ovce furt běžej. Běž ještě dál. Dál. Cowboy, dál. Couvej, běž dál. Couvej. Couvej. Nechce sem vůbec, ale to je hezlik. Vstaň a couvej. Výborně. Right. Cowboy, left. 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 Stój.